musím tady pracovat v Mekáči. Tak jo. A jenom první věc. U toho minulého videa tam ty kamarádi nešli vůbec slyšet, protože prostě natáčet obrazovku a s tím mají volat, tak to prostě neuslyšíte, takže moc omlouvám. Určitě to budu dělat ve sluchácích, nebo prostě to bude lepší. Uvidím, jak to udělám. Takže prostě tak. A já ty videa nestříhám, takže to bude takový halabalový teď. Ale prostě musím to dělat prostě v takovýmhle prostě Mekáčina. A neptejte se, proč nemám uniformu. No ano, protože jsem dneska překysala šéfa, který tady samozřejmě není, protože když si čeledla. Tak jsem přemluvila, že jsem si dělat. Ale už mám padla, takže já jdem. Omlouvám se zase, že to zase káp. A prostě tak. Dobrý. Tak někam prostě půjdu. Hej, co chce tady ty větší čaráci? No, bez někam půjdu. Takže to si koupíte nějaký bramůrky, protože to si mi nutí bere. Tak, jak se mám ještě k tomu updateu. Ano, jo, tak je to 25. Já to je úplně skvělý. Takže musím jako potvrdit to, že ukážu vám tady výši. A ještě tady, že jsem vyletěl moc vysoko. Jo, mimochodem, kdo se nedívá na Jungose, tak když takhle dáte hůl, tak prostě strašně zmratíte do typu. Jenom by se vám všem doporučila, dívejte se na Jungose, je to fakt mega dobrý youtuber. Já se na něho dívám každý jeho video a musí tomu dát odběry, ať to dotáhne daleko. Tak prostě odeběry ty Jungose. Říká se to Youngless, nebo mě to tam dává furt Youngless. Nechápu, ale on je Youngless. Když tam třeba ve friendech napíšete Youngless, tak vám to nic nevyhledá. No. Vyhledá vám to jenom fakeový. Když tam napíšete Youngless Game, tak vám to vyhledá Jungose. A jako potvrdíte si to, že se tak jmenuje tím, že to máte úplně dole. Takže a Jungosova mama tam se musí tam psát Younglessova mama, ne máma, ale mama. A už to tam taky budete mít. Takže k tomuhle dní všecko. A já vím, je to krátký video, ale já jsem vás tak chtěla víc si potřeba vysvětlit, tak zatím čau.